a přijdou koně a já říkám, ahoj Baruško, to není Baruška, to je Brenda. Já jsem si poprvé pohladila koně. Víš, jak si pamatuju, bílý je Flora a Ricky, já si taky pamatuju. Ale že ty to dostane dobrý, já bych si to snědla. A jak už ty starší děti vědí ty její historie, protože já se jich ptám, jak se tam dostal, no, jo? Ty malinký, ty jako ještě moc ne, ty jako váhaj, ale ty velký holky, ty už prostě řeknou přesně tu historii toho koníka. Ano. Jo, a přistupovali jsme, já jsem k ním přistupovala vždycky s takovou jako strachem. No, a čím víc, tak teď už vůbec, no, už vůbec to tak prýma. I když lezou do kapsy, víte? Jo, lezou do tašky a do kapsy a oni už nás mají. A... Já má krásnou tu lisinku, ten noha taky černou tadyhle. Kolik to byla? A ten tu byl? Ten tu byl. Jako ten je. Tak či mám začít na hudkama, nebo ty? Ale vždycky, když tam něco jdeme, tam má takovou vyčištěnou hlavu, všechny starosti jsou no, no. Hele, a já se vždycky ptám, který k mně neještí. A vždycky je neještí ten, který ho mají. Ten je můj neještí. Ne, to se mi tak líbí. Já se nepamatuju nikoho. Ani jedno. Ne. No ne, ty vidíš, jak si to plesu. Jak se mě zkroutili prsty a já jsem měla na jednou asi dva prsty v jeho tlamě. A oni nekousnou. Ne. No, ty vidíš, Maruško, kousli tě? Ne. Tak to vidíš. Potom dostane. Mám plnou kapsu. Tady jste mu jednu nožičku nenabarvili. No. Nám to udělalo velkou radost. No, to jo. Tak se mějte hezky a děkujem. Příště se těšíme. Příště bude kdy jen. Příště týden ve čtvrtek. Máte krásný koníky, ty starý jsou. Já si se na něm svezu na tom koni, jo. Tak to bude největší zážitek mýho života. Ale musí se to zvětšit. Musí tam být fotograf, tuto věc. Musím to mít jako dokument pro moje děti, protože babička jela na koni, protože babka jela na koni, no to je neuvěřitelné. A kluk se mě ptal, mami, a nemusíte zhubnout do té doby, aby ten kůň... V podstatě ten úplně první impuls k mezigeneračnímu setkávání dětí a seniorů tak vznikl v létě, kdy k nám o táboře přišla paní učitelka z nové role, která vedla prvňáčky a která zároveň jako dobrovolník funguje v klubu Seniorita. Tento klub právě pečuje o seniory z pečovatelského domu v nové roli. A vyprávěli jsme si o náplni těchto starých lidí, jakou mají, jakou nemají, co by potřebovali. A tak při tom vyprávění v létě vznikla prvopočáteční myšlenka, že bychom my s dětma a s našima zvířatama mohli chodit za nima a tím pádem zkusit skrze zvířata propojit tyhle ty generace. Musím říct, že to setkání předčilo veškerá pozitivní očekávání a my jsme věděli, že budou pozitivní tato setkání. Ale ten dosah nebo přesah byl ohromný.
A musím říct, že v podstatě nás to oslovilo a chtěli bychom v tomhle projektu, až tenhle ten projekt skončí, pokračovat i dál. Senioři jsou čím dál tím vitálnější do pozdního věku a potřebují žít kvalitní život a nebýt vydělovaný ze společnosti. A děti, které je poznávají a potkávají se s nima, tak se učí se stářím úctivě zacházet. A to stáří je má co naučit, protože má zkušenosti. A zase děti tomu stáří můžou předat tu vitalitu a energii, takže ono se to dá nádherně provázat mezi sebou. Protože potom to stáří má dál nějaký smysl, pro který může žít. Tak si myslím, že to je hodně pozitivní. A zvíře, které přinášíme do tohohle setkávání, nebo zvířata, která tam přicházejí, tak jsou v podstatě tím mostem, který bourá bariéry komunikační a ostych.